Čau, já jsem Michal. Ahoj, já jsem Tomáš. Dneska bychom měli probrat téma, který se týká prvních kroků na volné noze. Vlastně jak postupovat, když chci začít podnikat na volné noze. Což je vlastně rozšíření videa, je jak začít podnikat na volné noze, které jsme už zpracovali. A který najdete popisku pod videem. Tak. Je to vlastně to pokračování, kdy se rozhodneš, že se pustíš do té práce, která už nebude ty neděle a soboty a svátky po večerech, ale že už to buď na částečný úvazek, to znamená, bude ti to vyplňovat několik dnů v pracovním týdnu jako tu hlavní činnost. A zároveň třeba ještě můžeš chodit, dělat něco jiného, být na mateřské nebo chodit do práce. A není to teda ten okamžik, kdy jenom to děláš právě při té hlavní činnosti. Rozhodneš se, že do toho půjdeš, protože máš takovej feedback na tu svou práci a sehnal si tolik zákazníků, který víš, že jsou ti schopni zabezpečit nějaký částečný příjem. No a teďka, abys mohl ten příjem rozšířit, tak vlastně potřebuješ tomu začít věnovat systematicky konkrétní čas. Tudíž vlastně třeba si snížíš ten úvazek v té práci. Tak. Co jsou ty vlastně teďka věci, které bych si měl probrat, dát si na ně pozor? Já si myslím, že jedna z těch prvních věcí, a to já vždycky říkám takový to svý stay safe, zůstaňte v bezpečí, je spočítat si ty prachy. Jako jestli fakt na tohle mám, zjistit si ty příjmy a výdaje. My jsme o tom mluvili ve videu o cenotvorbě. Takže umět si spočítat svý cash flow, ten finanční tok vlastně, co vám odchází, co vyděláváte. To je úplně jako jedna věc. To vám vlastně dá takový jako rámec, abyste vůbec věděli, kam s cenotvorbou a jak tyhle ty věci pořešit. Přesně. Pak by měly být nějaké legální záležitosti, že udělat si třeba tu živnost, zařídit si nějaké účetnictví, jestli si to budete dělat sami, nebo jestli budete mít nějaký účetního prostě za pár stovek nebo tisíců, podle toho, jak složitý to je potom. Registrace sociální, zdravotní. Přesně tak, na ty zálohy vlastně se registrovat. Tak, no a potom se vlastně dostáváme už do nějakého teda tý podnikatelský abecedy, učit se vlastně to, jak teda to svoje podnikání jako opravdu nastartovat, když to myslíte vážně. A jedna z takových prvních věcí je filozofie osobní značky. My jsme to řešili ve videu Osobní značka. Tak. A tam víceméně jde o to... Není to o tom, jaký máte logem font a jakou barvou je pozadí na vašem webu, ale je to taková filozofie zatím, on to říká hezky Simon Sinek, který si to přivlastnil. Začněte proč. Proč vlastně děláte to, co děláte? Sami pro sebe si zodpovězte, co je tím účelem. Kdo jsem já? Činnosti. Kdo jsou moji klienti? Co nás spojuje? Nebo co pro ně dělám? Definovat si tyhle ty věci, protože od toho se odvíjí vlastně všechno, co děláte. Vaše portfolio, vaše tvorba, jak komunikujete, co dáváte jako svůj marketing na sociální sítě a podobně. Peníze nejsou to proč. Jako jasně, peníze jsou nějaký důsledek toho, proč něco děláte, ale jestli děláte něco kvůli proč penězům, jste se rozhodli k tomu oboru, jestli děláte něco na volnou nohu. Kvůli penězům, tak asi je lepší dělat banky nebo něco. Tak každý má nějaké možnosti a nutnosti. Tak, další věc. Další věc, portfolio nebo portfolio web. To můžou být dvě věci. Můžou to být dvě věci, záleží na tom, jestli ve vašem oboru funguje nějaká offline prezentace a online prezentace, jestli vás zákazníci vyhledávají na netu, nebo jestli za nima chodíte a ukazujete jim nějaký vytištěný věci, které jste realizovali. Důležitý... O to udělat si set teda těch, ukázat tu svou tvorbu, udělat si teda, připravit si vlastně to, co chci prodávat, takže udělat si ty třeba případové studie, ukázky té tvorby, k tomu, co chci prodávat, a k tomu slouží potom ty prezentaci slouží ten web. Myslet na to, že budou vám zákazníci dávat takovou práci, jakou jim budete prezentovat. To znamená, když jste dělali nějakou zakázku a ta zakázka se vám nedělala dobře, neprezentujte ji v tom portfoliu, když tenhle typ práce nechcete dělat. A když naopak byste chtěli dělat něco jiného, co v tom portfoliu nemáte, tak zauvažujte, jestli by to neměla být vaše srdcovka, neměli byste si do toho zainvestovat. A třeba když chcete fotit svatbu, tak buď fotit svatbu jako třetí fotograf, nebo si udělat fejkovou svatbu prostě s modelkama, s modelama. Dát tam to,
co byste chtěli od těch zákazníků dostávat jako práci. U toho portfolia je důležitý, je to živý organismus, musí se vám jednoduše a pravidelně aktualizovat. Musíte být schopni tam přidávat a oddělávat práci, oddělávat to, co není relevantní, přidávat ty nové věci, jednoduše. Pokud možno v rámci webu, když bude součástí toho vašeho portfolia i blog, tak vám to pomůže i s optimalizací dohledatelnosti. Když tam budete občas zveřejňovat něco, co se nedá dát úplně do toho portfolia, třeba nějaké věci ze zákulisí, věci z přípravy, tak vám to pomůže s obsahem, kterým se můžete prezentovat. Tak a ještě řekni, co by si měl takový freelancer udělat ve stručnosti s webem, jak si zařídit ten web vlastně, co je důležitý na začátku? Jsou tam nějaký zákonní aspekty, jakože třeba každý živnostník tam musí být nějaký, myslím to IČO, fakturační údaje jasně uvedený, na to spousta lidí zapomíná. Pokud máte nějaký biznis, který je závislý na konkrétním místě, tak pro boha mějte co nejjednodušší k nalezení kontakt. Není úplně nic horšího, když fotograf, který má ateliérový studio, tak se na jeho webu nedá jednoduše na mobilu najít, když jsem v té ulici, kam mám mít na focení a nemůžu tam vyšmrdlat prostě, kde to studio je. To je jedna z nejčastějších chyb, který takže fotografové mimo dělají. E-mailu a telefonu tu takže adresu. Mimo e-mailu a telefonu tu adresu. Mějte tam ty kontakty tak viditelně, aby vás zákazník prostě jednoduše našel. Některý lidi si chtějí mailovat, některý lidi chtějí volat. To záleží taky samozřejmě na tom, čemu dáváte přednost vy. No a hlavně mějte na prvním místě prezentaci té práce, kterou chcete dělat. Případně něco o sobě. Jasně, měla by z toho, a to se dá použít ten blog, být jasně zřejmá ta vaše filozofie, kdo jste, proč děláte to, co děláte, což se dá zhrnout v nějakým bio, v rámci toho portfolia, aby to mělo nějakým způsobem promlouvat, ta celková práce. A právě v tom blogu se dají když tak sdílet nějaké myšlenky. Jako není nutný tam psát každý týden A4 textu, ale tak nějak prostě postřehy, co jste se naučili zveřejňovat. To vám potom pomůže jak u konkurence, tak u potenciálních zákazníků. Dalším modem, co byste měli udělat, je dát o sobě vědět. To znamená, asi si udělat nějakou rešerši, nějaký průzkum tomu, komu vlastně můžete tu svou práci nabízet, nebo komu chcete tu práci nabízet. Jedna věc je samozřejmě sdílení všude možně dneska na sociální sítě a tak dále, nebo na nějaký portály případně, které jsou k tomu vhodný. A potom samozřejmě... Jenom bych tomu řekl, že vždycky buďte relevantní. Jo? Když ano. Někde někdo napíše, že hledá... svatebního fotografa, tak se tam nesnažte procpat jako produktový fotograf, pokud nemáte v tom vašem portfoliu nějaký svatební fotky. Stejně to bude v rámci ilustrátorů, designerů a tak dál. Prostě člověk, který se soustředí na to, že dělá identity restauracím, by se neměl snažit procpat, když nemá v portfoliu nic z autobiznisu prostě do tohohle směru. Prostě nespamujte zbytečně. Nespamovat jakoby. Zbytečně. Důležité je zůstat relevantní, pak máte daleko větší šanci získat tu zakázku. A potom je to možná nějaký obepisování a networking, jo? To jsou jako dvě takové věci. Já jsem, když jsem začínal, tak jsem začal obepisovat úplně všechno, co v Čechách bylo. Já jsem chtěl dělat ilustrace pro časopisy, pro nakladatele, na knižní obálky, takže jsem si našel kontakty vlastně na veškerý vydavatele, nakladatele, který mi přišli zajímavý. A tam jsem vlastně začal posílat to portfolio, personalizoval jsem samozřejmě ty e-maily, proč chci dělat s těmahle lidma. A i to portfolio, vlastně, který jsem jim posílal, tak bylo vždycky relevantní k tomu, koho obepisuju. Mělo by to být stručný, relevantní. Tak, proto je důležitý to relevantní. Když posíláte něco zase do autoprůmyslu, tak tam nedávejte svatební focení, protože to není úplně na správném místě. Snažte se, když budete třeba v rámci tady té ilustratorské nebo designerské práce psát do nějakých časopisů a budete chtít pro něco dělat, sledovat ty lidi, kteří tam vybírají práci, to se dá většinou najít v těch časopisech, je to napsaný, kdo se tam stará o tu redakci, sledujte je na sociálních sítích, občas si můžete komentovat nějaký příspěvky, oni si vás třeba všimnou daleko pravděpodobněji, potom když jim pošlete mail, tak si třeba uvědomí, je, hele, to je člověk, s kterým jsem tady někdy třeba něco řešil, tak. Ale ne hate flame někde. Dalším bodem je nějaký marketing, to znamená pro nás tvůrce asi z velké části sociální sítě, to znamená zase relevantní sociální sítě. Pro vizuální tvůrce hodně Instagram samozřejmě, ve chvíli, kdy se zaměříte trochu na zahraničí, může fungovat Pinterest, Facebook asi dneska je tam každý, takže to je prostě jako i základ ho mít, pak samozřejmě už zvažujete dál, jako co všechno jako potřebujete. Nicméně je důležité si udělat nějakou strategii, to znamená rozmyslet si, co na ty sociální sítě budu dávat, čím budu zajímavý vlastně pro ty moje ty sledující vlastně a udělat si k tomu nějaký plán. To znamená i v čase si rozvrhnout, že budu dávat
v pondělí budu dávat nějakou třeba zábavu nebo přepošlu nějaký odkaz, ve středu třeba dám něco ze svého portfolia. Tak, tohle je strašně důležitý. Nedávat tam pořád jenom svou práci, ale sdílet i jednak věci ze zahraničí, inspirace. Inspiraci, která, co inspiruje vás, protože vždycky vás budou sledovat i lidi, kteří jsou vlastně vaši konkurenti. A pro ty tohle může být zajímavý. A zároveň i pro ty potenciální zákazníky. Tak, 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 kde, protože to může být zajímavý, kde člověk bere tu, kde bere tu inspiraci. Takže nejenom svou vlastní práci, aby se tím nezahltili ty lidi. A tohle je přesně to místo, kam se hodí ty projekty, které třeba jedete v těch měsíčních cyklech, co jsme zmiňovali v jiných videích. Tak tady můžete zveřejňovat vlastně výstupy nějakých souborů, který děláte třeba v rámci nějakých měsíčních výzev. Série, anebo potom samozřejmě ten ukázka toho procesu behind the scenes a podobně. Behind the scenes funguje suprově, lidi vždycky zajímá, jaký máte mindset, jak fungujete. O tomhle jsme víc mluvili ve videu, jak rozšiřovat svoje publikum. Tak, potom samozřejmě my už jsme to trochu nakousli s tím cashflow, ale vlastně je to stanovení si nějaký tý cenotvorby, takže jak budete, jestli budete na úkolovku, nebo hodinovku. Stanovit si, jaká je ta hodinovka, případně si udělat nějaký balíčky cenový, mluvili jsme o tom ve videu o cenotvorbě, takže na to můžete mrknout. Tak, za mě docela důležitý si na začátku říct i jaký aplikace budu používat. Mm-hmm. Prostě dneska většina z nás pracuje hodně s počítačem, ať už při té tvorbě, nebo ho potřebuje k těm ostatním věcem. Takže říct si nějaký základní aplikace, které jsou pro tebe jako základní aplikace nebo pro fotografii třeba. Tak já třeba jako v rámci práce na Jossifolio, tak kromě používám softwaru, kde tvoříš, jako to je samozřejmě základ. To Trello, respektive Trello na zadávání úkolů, co používáme, to nám úplně stačí. To je taková vlastně nástěnka, kam si můžeš dávat takové jakoby post-ity, je to ve sloupečkách. Tím se dá hezky organizovat, co mám udělat, kdy mám udělat. Řešení zakázek vlastně, že tam můžete mít jednotlivý zakázky. To pro začátek to může úplně stačit. Informace k ním, jako co potřebujete vědět. Komunikace třeba s dalšíma lidma. Kdy mám deadline, dát si tam nějaký inspirace a tak dále. Ten toggle na to měření času, to je výborný, abych věděl, kde teču časově, čemu jsem kolik věnoval. Z toho se dají hezky vytáhnout i reporty potom. Pro ty klienty, že když mu chargeuju hodinovku, tak mu zároveň můžu dát report, že jsem tady na tom trávil takhle a takhle. Já třeba osobně si odsypávám všechny myšlenky do Evernote. Spousta lidí ho nenávidí, já ho mám dlouhodobě docela rád, možná je to proto, že ho používám na Macu, údajně na Windowsech ta aplikace je strašná, to nedokážu posoudit. Začal jsem používat, protože byl na všech platformách, na Windowsech jsem ho používal na začátku, teďka už mám dlouhou dobu Macy. Takže já si vlastně během chození se psem diktuju normálně do hlasového diktování češtinou poznámky, ať už delší nebo kratší, někdy prostě opravdu za tu procházku nediktuju několik A4 textu, protože prostě jak jdu, tak se mi dobře přemýšlí. Takže odkládat si myšlenky, protože tím se vám vyčistí hlava, víte, že to tam někde máte, můžete se k tomu vrátit. Nebo právě taky ty úkoly, co ještě máte udělat. No. Jdete někam nakoupit a vzpomenete se, ještě jsem toho nevyřídil tenhle mail. Na to se dá používat i kalendář třeba. Naskládáte si jakoby do kalendáře vyloženě po 20-30 minutových blocích tu práci, kterou potřebujete udělat a třeba takhle dělám. Ono se mi to potom s tím dá hezky pošoupovávat, když jsem to ten jeden nezvládl. Kalendář je určitě jedna z primárních aplikací, kterou byste měli používat. To znamená zaznamenávat si tam, kdy máte nějakou susku, kdy máte nějaký deadline. Něco odevzdat a tak dále. Všechny takovéhle ty věci, které máte v čase, na který musíte dávat pozor, tak určitě mít nějaký kalendář, Google kalendář. Nebo my máme na Apple integrovaný, co je v iOS, nějaký iCal, který je podobný jako ten Google. Ty jsi zmiňoval ty poznámky, tam je samozřejmě řada aplikací, které můžete používat na poznámky, těch je Huffo, jsi zmiňoval Evernote, od Microsoftu je nějaký OneNote a řada jakoby dalších poznámkových aplikací. V těch poznámkách aplikacích, když máte ty zakázky třeba jednodušší, není to tak složitý, nebo ten systém pro vás není tak složitý, tak možná i můžete omezit to Trello nebo ho úplně vynechat a mít třeba jenom nějakou poznámkovou aplikaci, kde si můžete ale aspoň nějakým způsobem strukturovat nebo systematizovat ty zakázky. Že? Možná nějaký software na fakturování? Jasně. Online, určitě. Onlineové aplikace. Teďka se přiznám, nemám úplně přehled, některý z nich teďka zavedli peníze. Některý jsou zadarmo. Pro začátek jako teoreticky stačí si vystavovat doklad úplně na tom začátku, prostě namalovat si šablonu někdo to má ve Photoshopu a někdo to má v Excelu nebo v nějakým jiným tabulkovým editoru. Stačí jenom, aby to mělo ty zákonní náležitosti, které jsou uvedené na spoustě webů, který musí mít faktura. Případně nějaký komunikační nástroje. My freelancři dneska často fungujeme virtuálně online, takže samozřejmě mít nějaký Skype nebo nějaké alternativy, které vám vyhovují víc,
Někdo používá od Google Hangouts. Zoom je hodně fajn aplikace, Facebook video se dá použít, proč ne, Facebook má každý, jak jsme dneska řekli. Hmm. Takže něco, kde toho člověka můžete i vidět a trochu se líp poznat, když jako fakt zase za sebou nechcete cestovat, je to určitě fajn. A nebo se dá takhle sdílet i obrazovka, třeba ve Skypeu nebo i v těch Hangoutech, pokud se nepletu, anebo ve FaceTimeu od a Apple. Zoomu taky. Jde krásně sdílet obrazovka, takže můžete zákazníkovi nebo s tím, k tomu, s kým pracujete na nějaký zakázce, ukázat, co zrovna máte na mysli a můžete mu odprezentovat myší, ukázat přesně, tady potřebuješ kliknout, tohle potřebuješ udělat, takhle si to představuju. Ještě jedna věc, to není úplně apka, ale udělat si minimálně systém v tom, jak si třídím nejenom inspiraci, ale hlavně soubory, se kterýma pracuju, abych prostě nemusel dlouhosáhle hledat. Na různých zakázkách jsem dělal, abych neměl všechny PSDčka například, nebo fotky, prostě když jsi fotograf v jedné složce, abych to měl nějak zajímavě, nebo spíš nějak logicky rozstřízený, že jo. Pro někoho to může vyhovovat podle času, tady bych jenom upozornil, že vzhledem k tomu, jak se skládají soubory v počítači, tak je potřeba, aby když budete pojmenovávat soubory podle času, budete tam chtít mít ty čísílka, tak je potřeba to brát tím americkým stylem, jakoby rok, rok, měsíc, měsíc, den, den, ty čísla, protože potom, když to seřadíte podle abecedy, tak se vám to nerozeskáče. Spousta lidí, když to začne psát vlastně od těch dnů, tak potom mají poházený a hrozně se diví ty dny vlastně jednotlivý, což je jakoby naprosto jasný, ale člověk si to neuvědomí třeba na začátku, když s tím začíná. Tak, to jsou nějaký krátký tipy ještě k tomuhle. A úplně poslední věc, nakonec, kterou bych zmínil, jsou asi třeba nějaký procesy, který samozřejmě člověk začne řešit až spíš ve chvíli, kdy už ví, jak funguje. Ale potom si zaznamenat ty procesy, to znamená nějaké činnosti, které se hodně často opakují a jsou hodně podobné nebo stejné, tak mít vlastně nějaký checklist, to znamená nějaký seznam, podle kterého potom jdu, abych třeba na nic nezapomněl. A ono vám to dost jako pomůže a ulehčí práci. Příklad je třeba, když máte nového zákazníka, on odsouhlasí zakázku, tak jaký jsou ty další části toho postupu? Kdy mu vystavíte fakturu, kdy mu pošlete odhad, kdy mu třeba vysvětlíte, co se bude dít v dalším kroku? Nebo když je zakázka dokončená, když se vystavuje faktura, jak dlouho nastavíte splatnost. To už záleží na tom konkrétním vašem pracovním postupu, respektive tom oboru, pro který děláte. Spousta z těch věcí se prostě opakuje zákazník od zákazníka a je dobrý. V letectví se to ověřilo, v medicíně se to ověřilo, checklisty jsou věc, která vás může zachránit ve chvíli, kdy jste třeba trošku nemocní, tak víte prostě, že tady má být tenhle krok, tenhle krok, tenhle krok a v tu chvíli na nic nezapomenete a jste v klidu, zákazník vám zaplatí. A v poslední řadě se vám asi vytvoří taky časem nějaká jakoby rutina, ve které fungujete skrze dne. To znamená jako vytvořit si ty tvůrčí bloky, manažerské bloky, práce. Jasně. Otestovat si, jestli jste spíš sova noční nebo jestli jste skřivánek, jak se vám víc pracuje přes den. Jestli potřebujete kvůli své práci mít několik bloků v týdnu, kdy budete mít třeba 3 hodiny práce nerušené, anebo jestli fungujete po 25-minutových intervalech. Tohle už je jestli strašně. Si rozdělíte týden a dáte si středu volnou, protože nevydržíte celý ten zápřah a potom děláte třeba v sobotu. Třeba v sobotu nebo v neděli. A nebo pracujete jenom v těch 5 dnů a víkendy máte volný. A nebo pracujete 4 dny a máte 3 dny volno. Je to trochu netradiční tyhle ty formáty, někomu to může vyhovovat, někoho to může být komplikace vůči těm klientům, se kterými pracujete, ale je to samozřejmě všechno o tom, že život na volné noze si nějakým způsobem systematizujete a stavíte sami tak, aby vám vyhovoval, proto jste taky na volnou nohu šli. Jaký si to uděláš, takový to máš. Tak. Takže jestli se vám tohle video líbilo, tak ho lajkněte, můžete ho nazdílet, určitě se zaklikněte k tomuhle kanálu, jestli chcete vidět další. Určitě se podívejte na všechny ty videa, které jsme zmínili, protože tady jsme uvedli jenom krátkou část toho, co je ve spoustě těch videí obsáhlý rozpracovaný. Všechny jsou v popisku tohohle videa. Tak. Hezký den přejem. A mějte se fajn. Čau. Čus.